Já poměrně často prostřednictvím svého vysílání zvu na společenské události a na různé koncerty a kulturní akce. To se samozřejmě týká především Prachatic a Volar. Tentokrát výjimka, budeme vaším prostřednictvím zvát na benefiční koncert do Vimperka. Je to v červenci, konkrétně kdy? Náš koncert, který je benefiční a jmenuje se Šumava na nohou, se bude konat 9. července v kulturním domě Cihelna a začne v 7 hodin večer. Tak to je úplně základní informace. Je to benefiční koncert, to znamená výtěžek je určen na určité účely. Na jaké? Náš koncert je benefiční, protože se koná s tím, že jeho výtěžek bude věnován 5 konkrétním šumavským dětem. Jedná se o Martinku, Rozálku, Daníka, Kubíka a Vládíka. To jsou děti, které mají určité postižení, je to tak? Jsou to všechno děti, které mají 3. a 4. stupeň tělesného a mentálního postižení. To znamená, že se o ně někdo musí vlastně celodenně starat. Jak vlastně jste děti vybírali, nebo jakým způsobem jste přišli na to, že mají nějaké omezení, nějaké postižení? My to děláme tak, že náš zakladatel Radek Harazy měl před nějakým časem, vlastně to už skoro 3 roky, myšlenku, že po tom, co se 9 let staral o svou nemohoucí maminku, tak poznal, jak těžké je ten život prožívat nejenom pro toho postiženého člověka, ale i pro ty lidi, co se o něj starají. A v důsledku toho se rozhodl, že chce těmhle lidem pomáhat. Takže my jsme oslovili praktické školy, oslovili jsme různá zařízení, která se o tyto děti starají, stejně jako úřady práce. A řekli jsme jim, že bychom chtěli konkrétně adresně několika lidem pomoct a jestli by se nám jejich prostřednictvím nemohli tito lidé přihlásit. Přihlásilo se nám, řekněme, kolem 10 lidí. My máme ve stanovách našeho spolku, který se jmenuje jako koncert Šumava na nohou, napsáno, že chceme primárně pomáhat lidem a dětem se 3. a 4. stupněm fyzického postižení a mentálního postižení, to je první kritérium. A druhé je, že ty děti budou ze Šumavy. Takže vlastně, když jsme se snažili naplnit stanovy našeho spolku, tak nám z toho vyšlo právě v letošním roce těchto konkrétních 5 dětí a loni to bylo 6. Vy vlastně před kamerou reprezentujete registrovaný spolek Šumava na nohou. Ten vznikl z těchto důvodů nebo z nějakých jiných? Je to zapsaný spolek a vznikl právě z těchto důvodů. Chtěli jsme dělat 2 věci. Na jednu stranu jsme chtěli pomáhat lidem právě se 3. a 4. stupněm tělesného a mentálního postižení a na druhou stranu jsme chtěli pořádat kulturní akce, z jejich výtěžku právě budeme těmhle lidem pomáhat. Takže ten účel toho spolku je právě tenhle, uspořádat dobrou kulturní akci, vybrat peníze do veřejné sbírky a tu pak celou věnovat konkrétním lidem, kteří to potřebují. Naším cílem je dnes pozvat diváky i v Prachaticích, i ve Volarech na tento koncert, který, jak bylo řečeno, je 9. července, ale to určitě není první koncert, který pořádáte. Loni 19. září jsme uspořádali první, stejný jako je ten letošní, s tím rozdílem, že byl pro 6 jiných dětí, kterým jsme jeho výtěžek věnovali, no ale to spořádáme 2. ročník benefičního koncertu Šumava na nohou pro 5 dětí. Letos přijede na koncert Eva Farná, to bude hlavní hvězda večera, začne zpívat asi tak v 9 hodin večer a před ní vystoupí Veny Trains, ty jsou ze Strakonic a po ní vystoupí Lucky Brood, což je prachatická kapela, takže doufám, že prachatičtí fanoušci přijedou na Evu Farnou i na ně. I prachatičtí fanoušci Evu Farnu znají, protože vystupovala zhruba před 2-3 lety v Prachaticích na slavnostech, ale ta otázka se týká právě jí jako poměrně známé úspěšné interpretky. Je to složité sehnat takovéhoto interpreta? Předpokládám, že za hodně rozumnou cenu, nebo ještě lépe? Poměrně jo. Musíme jednat vždycky hodně dlouho dopředu a s několika interprety, a když se nám povede sehnat jednoho takového, jako je Eva Farná, loni to byla Anna K., tak jsme vždycky hrozně rádi. Nicméně ona je hodná už proto, nebo byla vstřícná už jenom proto, že přijede, protože ten kalendář nebo ten svůj diář mají všichni tihle lidé hodně nabitý a přes léto je vždycky každý víkend obsazený. Nicméně, když slyšela, že to je charitativní koncert, tak souhlasila, že přijede a myslím si, že budou rádi jako její tým, ona i fanoušci, co ji uslyší, protože ve Vimperku jako takovém ještě nikdy nevystupovala. Pokud někdo se na nás teď dívá a bude se chtít účastnit tohoto koncertu, jakým způsobem může získat lístky? Pro Prachatické je to jednoduché, protože v Městském informačním centru ty lístky prodáváme. Když by nechtěli jít někam ven a kupovat je fyzicky, tak můžou jít na Ticketon,
ticket.cz, píše se to anglicky, takže ticketon.cz. A tam si, když budou hledat akci Šumava na nohou, ty lístky mohou koupit. A jinak ve Vimperku je prodáváme v Trafice u Jelena, v baru na Cihelně, v kulturním domě a potom také v městském kulturním středisku a pro strakoničáky tam jsou také v městském informačním centru. Natáčíme zhruba 14 dní před touto akcí. Jaké zatím máte odezvy, jak by se mohl kulturní dům ve Vimberku naplnit? V tuhle chvíli je prodáno 210 lístků. Včera jsem to počítala, ale nemám úplně ty poslední informace. Takže doufáme, že účast bude stejná, alespoň taková, jako byla loni. Loni se prodalo přes 600 lístků a na koncertě bylo 600 lidí. Takže to by bylo skvělé, kdyby se nám tohle podařilo zopakovat. Nicméně, když půjdete na naše webové stránky www.šumavananohou.cz, tak pochopíte, nebo doufám, že se nám to podařilo z tohle rozhovoru, že ten koncert chceme vyprodat proto, abychom mohli co nejvíce pomoci těm 5 dětem, protože prostě každé to dítě má nějaké konkrétní přání, každé z nich něco chce a my všechny ty prostředky, které dostaneme za vstupenky, to jsme ještě neřekli, vstupenky budou stát 290 korun v předprodeji a 350 korun na místě a všechny ty peníze, co vybereme na vstupném, tak my věnujeme na pořízení věcí, které děti, postižené děti a jejich rodiny chtějí a které jim výrazně ulehčí život. Odkud jsou vlastně ty děti z okolí tady? Všechny děti jsou ze Šumavy a přihlásili se nám sami a přihlásili se nám jejich rodiny většinou. To znamená, že jsou z nejbližšího i trochu vzdálenějšího okolí. Máme děti z Vimperka, z Chluman, ze Čkyně, z Klatov a z Horšovského Týna. Samozřejmě věřím, že vyberete co nejvíce finančních prostředků. Co se za ně dá pořídit nebo co předpokládáte, že byste mohli pořídit? Loni se nám podařilo do veřejné sbírky shromáždit asi 201 tisíc korun, což bylo skvělé. Kromě toho jsme ještě zažádali o grant na Daci Jistota, takže jsme ve finále rozdělovali každému z dětí asi 43,5 tisíce korun. Ale nedávali jsme jim ty peníze, ale dávali jsme jim právě kompenzační a zdravotní pomůcky, co chtěli. Takže na pořadu dne budou invalidní vozíky, fixační sedačky, zdravotní postele, zdravotní matrace, rehabilitační pobyty nebo pohybové terapie. Tříkolka je tam taky například jako jeden požadavek. Prostě všechno to, co těm dětem a jejich rodinám výrazně usnadní život, co nehradí pojišťovny, ať už z důvodu, že ty rodiny a děti už jednu zdravotní pomůcku mají, anebo prostě v případě nějakých pohybových terapií se například jedná o experimentální léčbu, takže pojišťovny to zatím ještě nehradí, tak cíl je takový, aby prostě ty rodiny a děti dostaly to, co zkvalitní a usnadní jejich život, ať už těch dětí nebo rodin a vůbec všech, co se o ně starají. Děkuji za odpovědi, děkuji za pozvánku. Úplně na závěr ještě zopakujte základní informace o tomto benefičním koncertu. Děkujeme za pozvání a že jsme mohli náš koncert představit. Je to benefiční koncert Šumava na nohou, který se koná pro Martinku, Daníka, Kubíka, Rozálku a Vládíka. A tento benefiční koncert se koná 9. července od 7 hodin večer v kulturním domě v Cihelně a jeho hlavním hostem bude Eva Farná a spolu s ní vystoupí Venny Trains a Lucky Brew. A hlavně každá prodaná vstupenka jde do veřejné sbírky, která je adresně vyhlášená pro těchto 5 dětí. To znamená, že každý z vás může pomoct, když si koupí vstupenku přímo těmto 5 šumavským dětem.